Dobrý den, diváci. Dnes jsme si pro vás připravili videoreportáž představení Na hniličko a neb poněkud dojatý. Tak se s námi pojďte podívat, co jsme pro vás vypátrali. Já bych se paní Evy zeptal, jestli se svojí rolí v Na hniličku v něčem ztotožňuje. No, na jevišti se vším a v životě v ničem, teda v ničem, o čem bych věděla, ale asi jo, možná i jo. Evo, stává se vám, že jste ještě třeba občas nervózní takhle na jevišti, že třeba zapomenete text, nebo že se vám stane něco, díky čemu musíte potom následně improvizovat takhle? To se mi stává, ale nervózní z toho už na tom jevišti nejsem, já jsem nervózní vždycky předtím, když to delší dobu nehrajeme, tak tam je takový jakoby pnutí trošku, ale musím říct, že to pnutí je takový příjemný, zvlášť když hrajete s lidma, s kterýma hrajete rád. Jak snášíte na jevišti vedle sebe Boba Klepa? Já ho snáším výborně. Na jevišti, mimo jeviště, před kamerou, za kamerou, jako to je prostě můj milec. Já nevím, my se asi máme rádi, ale je to jako manželství, že to vlastně víte, až když se rozejdete. Jo, tak ne, máme, je to manželství. Je to manželství, ale je takový jako složitější v tom, že třeba Honza Kraus je pro mě, je takovej táta. Ivana je taková, ne máma, Ivana je starší přísná sestra a moje žena je Eva, a i když je teda žena i Krause, ale to tam v té hře taky je. A pak teď máme to novej přírůstek toho Jana Sedala, ten hraje toho třetího, tak tomu přeju, aby vydržel tu malinkou Peruánku, tak tu mi hraje teď Marta Isová a tam jsem spokojený. Jako pro mě, jako pro dědu, je to příjemný s takhle mladou herečkou, tam mám spoustu takových erotických věcí, tak je to pro mě takový příjemný. Marto, já bych se vás zeptal, jestli je pro vás vaše role něčím vlastní. Panebože, doufám, že ne, kromě těla. Ono to jako, na tuhle otázku se vůbec strašně špatně odpovídá, protože když člověk někoho hraje, tak si prostě nějakou část přivlastní, ale tady se jedná opravdu o velkolepou čůzu. Takže možná, bohužel, že ta hra začíná být pořád víc aktuální, což mě trochu děsí, ale na konci Gogolovy hry Revizor je taková věta, přijďte se zasmát sami sobě, tak asi něco na ten způsob. Ivano, je něco, co se vám díky vaší roli promítá do života vašeho osobního, tím, že tam vlastně hrajete mafiánku, nebo dá se říct takovou šéfkyni. Jak jste k roli přišla? Přišla jsem k ní tak, že jsem s Honzou Krausem točila v roce 94 takovou inscenaci pro českou televizi, jmenovala se to Trio, a on v té době psal hru a měla tam hrát Eva Hlubka, on, Bob Klepl a Renata Beserová, a zeptala se mě, jestli bych s nima nehrála, a přece měl rozepsaný. Říkám, tak proč ne? S Evou jsem vlastně znala jenom Evu Hlubovou, protože s tou jsem chodila do ročníku, tak jsem řekla, že jo, že se mi to bude líbit, takže určitě. Tak takhle jsem k ní přišla. Ale bylo by škoda, kdybyste nepřišli. Ne proto, že bychom potřebovali schánět diváky, ale nevidět Na hniličko začíná být základní nevědomost.